udělám další video z kategorie Zlaté české ručičky. A bude to z realizace téhleté koupelny, takže pojďme si to dát. Jsem se vyhecoval, že vám aspoň něco málo řeknu, co dělám, ať je pro vás to video maličko zábavnější. Pojďme si ukázat tu koupelnu. Tady teda bude sprchový koup, který bude walk-in, takže nebude mít dveře, bude mít pouze zástěnu. Na podlaze žádná vanička, ale bude plynule přicházet vlastně dlažba do mírného spádu. Tady budeme mít vanu a na protější stěně umyvadlo. Záchod tady není. Budeme tady dělat dvě niky, které budeme taky obkládat. Bude v nich samozřejmě kamenický ten Jolly Rock, hlavné lišty jako v 90kách. Samotný formát, který tady budu používat, budou dlažíce 120x60, takže ty nejmenší možné, které považuji za velkoformátové, budu používat spáru 1 mm, takže to je zase ta nejmenší možná a budu to dávat na výšku. Na výšku, protože jsou to o něco vyšší stropy, takže si myslím, že to pěkně podtrhne to, že jsou vyšší a taky dávat to na šířku umí každý, že jo. Budu to odkládat až po strop a teďka teda se do toho můžeme pustit. Já začnu stěnama, protože si zbytečně nemusím potom zakrývat na to podlahu. Tak, co na to říkáte? Jak se vám tahle koupelna líbí? Schválně mi to můžete hodit do nějakého komentáře, tady jsem zvědavý, rád si to pročtu. Já teda, protože jsem teďka měl tak nějak plné ruce práce s tím, abych postavil barák, tak si přetrhali mé kontakty, tím pádem teďka budu volná pracovní síla, takže pokud taky stavíte, tak by se vám možná hodil někdo, kdo rád dělá práci, aby byla udělaná tak, jak má být udělaná. No, tak můžete mi dát vědět, tím pádem budu rád i když mi tohle třeba zazdílíte a dejte mi vědět, co říkáte na tuhle koupelnu. Mějte se, kamarádi, ahoj!